Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Do PUBG Mobile přichází nový update, který přinese vizuální rework městské části na mapě a nový Seasonal Pass. Od 13. do 26. května mají hráči možnost využít 25% cashback akce za Huawei Points, kde se vám vrátí 25% hodnoty vašich transakcí do vaší Game Center peněženky v podobě Huawei Points, kde jeden Huawei Point rovná se jedna ve vaší aktuální měně. To znamená jedna koruna, jedno euro, záleží na vaší měně. Od 18. do 26. května si hráči mohou vyzvednout dva slevové kupony, 3-eurový při minimálně 9 utracených eurech a 7-eurový při minimálně 20 utracených eurech. Ideální pro získání nových sezónních skinů a dalších goodies. Pro více info navštivte hned první odkaz v popisu, kde vám intuitivní grafika pomůže vysvětlit vše nejasné. Navštivte také Huawei Discord, kde můžete získat dodatečnou pomoc od skutečných lidí nebo sledovat novinky ohledně nadcházejících akcí i v ostatních hrách. Chat, dáme s Firstem jednu hru PUBG Mobile, jo? Potřebuju zahrát jednu, dvě hry, ať to může editor udělat videjko. Čus. Ahoj. Nazdar. Yeah, zapínám. Tak, pozveš mě. Okej. Zase klasicky nevím, co to dělá, jo. Jdem na to, let's go. Tohle ty skiny, jak normálně to má, let's go. Rangle, jo, jasně. To bude bolest. To cítíš se dobře na vin? Jo, zcela jistě. To, bude to vin, není šance, že by to bylo cokoliv jinýho než vin. Vylez! Ha? To prdele. Aha. Ty jsi začaroval, tomu ty jsi kouzelník. Kde vrtulník? Tak kam jdeme, ale. To nevím, ale slyším celou tvůj domácnost. Ne, to jsou lidi v tom letadle. To jsem znamená, co to je za děcko prostě. Tam ty vole, ty tři byly úplně nabustěný jak svině. Jsem nečekal, kámo. No. Dal jsem mu třeba dva hity, ale. Tak, dobrý. Hadí. Spadl dolů? Jo, a to v podě. Mka dole, kdybys chtěl. Jako 16 nebo? 16, jo. Krista. No tak to ne. Střelba, koukám. A je to, čekaj. Přes tu ulici. Jo, zajebu. Nebo zajebe on mě. Vůbec. Kde je ten hajzl? What? To piči. Kde? Dobrý, jedem, tamhle. Co má za zbraně, okaž? Byl sám. A já si vezmu tohle. Mutant je tam. No, jak zkusím, no. Je to bůr, střílí to po třech, jo? Jo, no tak. Jako něco jako M16. Kde se to dá? To je právě jako na hovno. Kde se to dá teda vyměnit zpátky tady? Klikneš normálně na to. Jo, musíš jí držet v ruce a klikneš na to. Baráček tady. Lootit? Nebo nelootit? Nelootit. Kompresor. Jo, ta škola je vylootěna úplně, asi. Tak můžem tam do toho města. Můžem tamhle, no. Tamhle, no. Ale jako looty zatím na píču, teda musím uznat. No, nemám ani pořádnou vestu. No, já právě taky ne. Já mám jedničkovou helmu a jedničkovou vestu. Užil si Apex, mně se ta hra nelíbí. Hrozně se mi nelíbí ta hra. Další Scar. Já mám nějaký jako LMGčko, asi docela v pohodě, mi přijde. Střelba ze zad? Du. To bylo po tobě? Jo. Je tady v baráku. Jo, vidím ho. Dobrý. Down. Bacha na tu red zone, no. Budu ještě tamhle do toho červeného housu nahoru, tam jsem nebyl. Jo. Jsem no lifer, když mám 459 bitev. Ne. Pak nejsi. Není se, ale jdu hledat auto asi, hele. Okej. Okay. Adrenalin syringe, děkujeme. Běžím nějak za tebou pomalu. Týpek další, vole. A ten je kurva, ten má dobrý oblek docela, kámo. Down. Když kouknu, jestli tady někde není. Někdo? Dobrý. Jo, bacha. Je tam, jo? Dobrý, mrtvej. Ještě mám toho firsta. Ale zatím po mně nikdo nestřílí. Měl dvojkou vestu, no, ale mají úplně rozmlácen, jo. No tak já si vezmu ho radši, mám jedničku, to je. Pak jako úplně rozbitá, jo? Jo, aha, tak to jakože úplně. Úplně. Bugina, let's go! Tak jedem. Jedem. A týpek z další, hele. Nice. Káš, co má? Nic moc. Moc nic. Hledáče, dovej. Aha, to je skin, já myslel, že to je jako... Ne, to je můj skin. Aha. Takže drop, hele, tak schválně. Je to za mostem nebo je to za mostem? Za mostem asi. Všechno zatím byly boti? Jo, asi jo. Kromě toho červeného. Je to úplně klidně možný, no. Ty vole, fizíre! A zase jsem mu řekl špatně. S tím můj Irel kámoš, se mu říká fisír, tohle first. Tady, počkej, pojď do auta ještě. Je? Tady frér někde? Tohle, ono to je na druhé straně. Auto. No, tohle už je týpek. Nice. On spadnul do vody. Kámo, nevím, jestli se mi tam chce teď konc úplně. Je tam druhý ještě, jo? Okay. Nice.
Je tam ještě jeden? Mhm, asi jo, já jsem nabíjel, čekej. Počkej, tak já tam naházím granáty, kámo. Co to je? Co jsem to hodil za krabici? Je. Aha, to... nedohodím. Aha. Vyhodil bandáž. Jde lutnout drobu vůbec ve vodě, jo. Jo, jde. Hele, trojková vesta, helma, AVM-ko, teda AVP-čko. Děkujeme. V lootu bylo, stojím tu jako opice. Koufnu se ještě v tom. Jo, já půjdu, jo, já půjdu sem na ten high ground. Že ty jsi vlastně vyhodil vestu, ne? Tam byla trojková někde. Vyhodil? Ne, dobrý, ty jsi měl jedničkovou. Já jsem si ji vzal právě. Jo, já vím, já vím. Vždycky, já jsem myslel, že máš dvojkovou, víš, právě, tak jsem si chtěl vzít tu dvojkovou. Jo. Měl jsem, no, dvojkovou myslím. Ne, jedničkovou. Hej. Nevadí, red zóna, red zóna, pryč. Týpek, enko. U toho stromu. Já nemám vůbec žádný scope. Nightovaný, nice, hezky. A je down. Nebo noclay je spíš, je noclay. Druhý běží, pětka, něco enko a pětka. Ho jde zvednout asi. Jsem regulárně slepý. Ten za tím stromem bude teďkonc. Jo, to zalícem ho. Zvednout. Týpek u mě. Jdu k tobě. A tvej, dobrý. Nice, pěkně. Já jsem ho noknul. Dostal hit, to všechno asi. Já chci tu jeho snipu, kámo. Já bych potřeboval scope na snipu. Já mám si holo na AVPčku. Týpek, další? Jdu, plavu. 416 je lepší jak AKčko, no teď už zpátky neplavu. Nic, žádný scope. Počkej, já se podívám, jestli náhodou nemám něco. Mám dvojku, jestli chceš. Jo, tak lepší než lepší než drátem, no. Ještě se tady přeházím, ty. Máš jí? No jo, akorát že... V baťohu, no... V baťohu a hodit to, yes. Lepší. Nahoře týpek u baráku. Vidím. Běží k tý skále. Začnu nadbíhat nějak. Jo, taky no, já mám zpravo trochu. Možná běžel takhle, tam. Nebo tady do tý stodole nalevo. Nebo do tý, no. Uknu tu stodolu, tu bugina. Která se tu 100% nespawnuje takhle, takže jsem přijel někdo. Ty vidíš ale týpka, že? Ne, nevidím ho právě. Já jsem si jel střelbu. Ale neukázalo se mi na minimapě odkaď, tak to bylo možná bait. Od benzínka tamhle. Týpek u benzínky? Jo. Stal hit? Je down. Mrtvej. Auto, za mnou auto. Jo. Nějakých 190. Mhm. Nahoře, 220. Jo. U tý stodoly. Dobře. Jako projížděl možná jenom, takže. Jo, asi projížděl. Nikoho to nevidím, no. Jo, asi projížděl. Střelba. Před náma. 215. Mhm. Ta bugina tady byla, že jo? Jo. U toho mostu někde. Nevidím nikoho. Auto, dole. Za náma střelba taky. Jsme v red zóně. Jsme vole. Týpek dole. Tamhle. A pojď si mimo stůl. Jo. Když takhle zabij a mimo red zónu, pojď. Běžím. Tyvo, týpek. Vidím. To piči, ale to nedobrý, kurva. Záda jsem dostal, kurva. Dobrý down jeden. Odkaď záda, ze zhora. Ze zhora, no. To auto, jak tam jumpuje, jebe. Kurva, já ho nevidím. Já mu dám hlavu strašnou, hele. Nazdar. Nazdar. Typci. To prdele! Kámo, já dostal jak svině. Já se musím healnout. No a teď vole, protože ještě na red zone. Dobrý, jednoho mám. Kavruji se, když tak za nějakým stranou. Záda, vole, ještě do píči. Du. A ty vepředu? Ty, já jsem zabil dva tady. Tam je týpek, za tím kamenem. Okej, já se healnu. Jo, healně. Zkusíme rozstřílet auto. Jenom se hodí medkit. Píkoval z té levý strany toho kamene. Bude muset do zóny. Píkuje z levý strany. On bude muset do zóny. Mhm, to auto už skoro to hoří. Au, ty kokot, aha. Dostal tečky nějaký. Jo, běží a jede tam druhý auto. Jo, dostal hit, ten co běží k tomu kameni zase. No, já zkusím nějak nadběhnout. Jako já vejstím docela náboje do snipy, no. Já se posunu blíž asi. Nemám no spíš úplně... pojď jako dozadu do zóny, oni budou jo, muset... true. Já na ně neuvidím, vidím mu hlavu. Jo, panvička, nice. Dostal hlavu. Dostávám, nice, hezky, down, cool. Ale není jenom klient. U toho policejního auta frajer. A píče, to jsem píče. Dostal hlavu. Tu k tobě. Běží k tomu kameni. Já jsem hodil granát omylem. Smoke? Asi. A bylo to úplně jako krásně hozen, víš co před nás? Ale ten granát jsem asi hodil omylem. Ještě jsem tě nezabil, ty vole. Já už nemám moc návojů. Já taky moc ne, já se... Já to na healu, jo? Hodím, yes, já nevím, já bych z toho fightu možná vycouval. Jo, zdrhnám někam do piče. Ještě popudu energeťák, painkillery nějaký. Běží od toho auta přes open. Jo, vidím ho, máš pravdu. Dostal hit? Dostal druhý. Dostal další, tam, nice, hezky. Pěkně. A tam je další týpek, furt dostane damage, kurva, fix, a zóna jde, musíme do piče. Do prdele mě zabil, kámo. Budu k tomu stromu, vygluj se. Ne, Kerry, vole, Kerry, za strom. Jak se to dělá? Put down. Za strom, tak, nice. Musíš mě zvednout rychle, musíme běžet do zóny. Yes, sir. Já doufám, že mě nezabije zóna, kámo.
Problém, že má auto, no. Já mám HP. My taky tam, je to bugina. Kundě. Já jsem v kundě. Stíháš, to stíháš. Nestíhám. Prdele, já to stíhám, ale tě, já ti zvednu. Nebo já ti odnesu, kurva. Běž, Foreste. Jenomže já ti stejně ne to. Do prdele. To je škoda, no. Škoda. No, počkej, dokud máme hápka, vole, já tě ještě zkusím zvednout. Mám... Počkej, mám adrenalin syringe, to popnu, jo. Ne, adrenalin, jak já mám. Já doufám, že mě nezabije do piči. Jo. Zabil jsi ho? Zabil. To stíháš. Stíháš to? Yes, a do k tý bugině. Musíme rychle, teď ta zóna bude ubírat tak svině. Mhm. Get in. Jak za mnou někde. Rychle do zóny do píči. Ty vole, jak jsme to zahráli teď. Let's go. Kam já doufám, že ten týpek chcípne. A jestli někdo umřel na zónu. Yes. Jsem plně dohealovaný. Já to zatáhnu až úplně do zóny. Lidi jsou v tom bráku, kurva. Lol. On fakt cípnul, teď mi to připsalo kill. Nice. Jo, je tam ve spodním okně. Je na hovno, že já nemám vůbec náboje, kámo, já mám poslední zásobník. Já mám poslední dva zásobníky do snipy, no. Hej, počkej, jsou ještě někde baráky? Kámo, musíme do baráku, já musím pro náboje. Jo. Ať tam nikdo není, prosím. Kolik zbývá lidí, kde to vidím? Pět. Pět nahoře, to je docela dobrý. Tak víme o tom týpkovi v tom baráku. Lucen už tady. Počkej, vlastně minus mi dva. Takže tři. Takže tři lidi. Tak doufejme, že to nebude skvělat, no. Je možný, že tam ten týpek jeden žije. Že jsem mu zabil jenom kámoše, jak po nás fajtili u toho mostu. Můžeme klidně zůstat v těch barácích. Já bych možná šel spíš jako vejš na ten kopec. Jo. Kvůli pozici. To tamhle padá drop na 240. Takže bychom ho vzali, jo. No spíš by tam mohli běžet týpce k němu. Nebo coverovat, no. Yes, mám náboje, dobrý. Let's go. 100 nábojů, 130, to mi bude stačit. To mohlo stačit. Kdeže jsi říkal? 240. 240, padl drop, okay. Tamhle. Jo. A my jsme dobře v zóně, kámo, tak let's go, tak tady zůstaneme. Máme zónu jak svině, no. Budu koukat, vole, na ten hořejš, jak jo, taky no, tak jako skenuju. Neprochází. Ty vole, to je daleko, já tam tím skoupem ani nevidím pořádně. Počkej, já se podívám, jestli tady někde není lepší, vole, skoup. Aspoň trojku třeba, kdyby tady byla. Smoke si vemu, se může hodit. Já mám úplně rozjebanou velhavně vestu. T-pack? Kde pa? Trojková vest, OK. What the fuck, já jsem mu dal hlavu, kámo. Jo, tady před náma, aha. Dobrý. Tak zbývá poslední T-pack. Jo. Ty vole, tady je, kurva. Kde pa? Tady u nás? Píči. Nazdar, ty vole. Let's go. Nazdar. Kámo, let's go. Pojď, kuřecí vole, večeře. Sochu, vole, ještě tady postavím, vole. Nazdar. Čus, ty vole. To jsou gameři, ty vole. Kolik máš killů? 15. Pěkně. Co on teoreticky mohl zabít granátem. Pojď, Nate. Nás chce zabít Magor. Krása. Noviné? Tady je content na sobotu. Dobrý, tak jo. Tak to by bylo. Může mít do píči z téhle hry. Pirštíš teda potahal? Mnohem víc. No, ale ono to bylo znát, že ty první fakt byly poti. Jako, jo, ale to je klidně možný. Ale ten fight u toho mostu, kámo, já myslím, že tam chcípne. Taky no. Tak bylo to bylo hodně těsný, tohle. Bylo sick. To reálně fakt nebyly boti. Tak dík za gry. Yes, taky děkuji. Skočím na Véčko a půjdu dát ještě tank. Takže sekundičku, chat, be right back. Netka. Pítí nějaký. Okay.